Ve střední třídě se letos objevilo nové TCL 10L, které se snaží lákat na velký displej a především čtveřici fotoaparátů na zadní straně, přičemž zaujme i dvojici přisvětlovacích diod. Zbylá výbava působí spíše průměrně a nám vystává otázka, jak obstojí novinka ve srovnání s loňským TCL Plex. Například vzhledově novinka starší model Plex tak trochu připomíná. Rozměry se nějak zásadně neliší a telefon působí jako taková větší placka, která padne příjemně do ruky. Zaoblená zadní strana pohodlně padne do dlaně. Pohodlně rozmístěná jsou též tlačítka po obvodu telefonu a dobře se tisknou. Barevně odlišná je speciální kláves na levém boku, které TCL přezdívá chytré tlačítko. Nastavit můžete až 3 různé funkce pro jedno stisknutí, dvojité stisknutí a dlouhý stisk. Velmi snadno se tak můžete dostat k nějaké funkci či konkrétní aplikaci, což je praktické. Originálně vypadá zadní strana, kde se TCL oproti letošním trendům rozhodlo hned 4 fotoaparáty umístit horizontálně. Modul je mírně vystouplý, což je škoda hned dvakrát. Telefon se sice nekývá, ale modul je náchylnější na odření. Kolem modulu také ulpívá prach a jde velmi špatně čistit. Jedná se však o všeobecný problém plastové zadní strany. Ta neuvěřitelně přetahuje nejen prach, ale i otisky prstů a poměrně obtížně se čistí. Zpracování telefonu je však bytelné a konstrukce pevná, a to je jedině dobře. Po obvodu kromě tlačítek najdeme všechny potřebné konektory a vlevo je i šuplíček s hybridním slotem pro nanosim karty a paměťovou kartu. Na zadní straně objevujeme klasickou čtečku otisků prstů, není tedy v displeji, na druhou stranu je v ideální výšce a reaguje velmi spolehlivě, a to je nejdůležitější. Drtivou většinu čelní strany zabírá 6,53 palcový IPS panel s Full HD plus rozlišením a menším průstřelem v levém horním rohu. Kvalitou se jedná o celku obyčejný display, který je dobře čitelný z ostrých úhlů, na sluníčku je to už ale horší, a to zejména při automatické regulaci jasu, která nastavuje úroveň jasu níže, než by bylo potřeba. Ochranu displeje výrobce svěřil do rukou folie, která je již nalepena od výroby. Bohužel i na ní ulpívají otisky s prachem a společnými silami zhoršují čitelnost displeje. Hlasitý reproduktor je dle očekávání na spodní hraně, konkrétně vpravo od USB-C konektoru. Hraje skutečně velmi hlasitě, přeslechnutí se tudíž obávat nemusíte. Samotná kvalita reprodukce je však bídná, zaměřená na výšky a pro poslech hudby nevyhovující. Častěji proto využijete 3,5 mm jack a poslech skrze sluchátka, kdy je kvalita celku běžná. Počítat nicméně musíte s vlastními sluchátky, výrobce žádná nepřibalil. V útrobách telefonu je schována baterie s kapacitou 4000 mAh, která je příslibem průměrné výdrže. Jeden celý den telefon bez obtíží vydrží, každou noc bychom jej však doporučovali umístit na nabíječku, neboť dvoudenní výdrž je při aktivním používání s internetem takřka nereálná. Nabíjení bohužel není nijak svižné a počítejte se 2 hodinami a 15 minutami. Pod kapotou čeká jedno překvapení, avšak jestli milé, necháme na vás. TCL nasadilo procesor Snapdragon 665, což je horší verze než v loňském modelu Plex, kde byl Snapdragon 675. Na druhou stranu je výkonu nadále dostatek, čemuž napomáhá i 6GB operační paměť. Interní 64GB úložiště je spíš jen průměrné a můžeme být rádi, že telefon alespoň podporuje paměťovky. Opět si dovolíme vzpomenout na loňský Plex, který měl interní paměť dvojnásobnou. Prostředí zajišťuje nejnovější Android 10 a poměrně masivní nadstavba od TCL. Ta mění například ikonky i styl menu a nastavení. Výsledkem je horší přehlednost, a to zejména nabídky s nastavením. U menu si lze zvyknout a například automatické třídění dle typu aplikace nevypadá vyloženě k zahození. Trošku šílené je pak řazení ikonek podle jejich barvy. Horší je to s optimalizací, tu a tam se setkáte s drobnými záseky, aplikace se spouští pomaleji a to je samozřejmě škoda. Výrobce alespoň přislíbilo, že na telefon dorazí Android 11 a bezpečnostní aktualizace mají chodit každé 2 měsíce. Celou dobu na telefonu jistě obdivujete čtveřici zadních fotoaparátů a 2 diody. Začněme tedy právě jimi, neboť jejich počet je neobvyklý. Každá je umístěna na jedné straně modulu s fotoaparáty a žádnou speciální funkci nemají. Jednoduše dokáží scénu o něco více přisvítit.
Hlavní fotoaparát disponuje 48 megapixely, avšak běžně fotí do 12 megapixelů. Výsledné snímky jsou ostré po celé ploše a dokáží obstát i svou barevnou věrností. Vše platí za předpokladu, že je v okolí dostatek světla. Jakmile světla ubude, nepříjemně se zvyšuje naděje, že snímek rozmažete. Druhý snímač do party je ultraširokouhlý a má 8 megapixelů. V jeho případě je již nepohodlné samotné přepínání a výslednou kvalitou rovněž neoslní. Okrajům chybí ostrost a horší je i barevná věrnost. Ačkoliv to vypadá, že má telefon teleobjektiv, prostředí dokonce vyzývá k přiblížení, není tomu tak. Zbylé dva fotoaparáty jsou jen 2-megapixelové a slouží k makrosnímkům a práci s hloubkou ostrosti. Konkrétně makrosnímky můžete pořizovat již ze vzdálenosti od 4 cm. Záznam videa nás příliš nenadchl, možná i proto, že v žádném rozlišení nelze dosáhnout 60 snímků za vteřinu. Výsledné záběry jsou mírně roztřesené a telefon častěji přeostřuje. Dlužím vám ještě informaci k čelnímu fotoaparátu, který se svými 16 megapixely skvěle poslouží pro tvorbu selfies. Letošní TCL 10L je vcelku sympatický telefon, který poměrně originálně vypadá a zvládá vše, nač si uživatel ve střední třídě může vzpomenout. Nechybí mu dokonce ani NFC, tudíž s ním můžete bezkontaktně platit. Hlavní nedostatek spatřujeme v horším prostředí, případně menší interní paměti. Na českém trhu si její výrobce cení na 7000 Kč, což také vypadá vcelku adekvátně, s ohledem na již zmíněnou výbavu. Zádrhel přichází ve chvíli, kdy zjistíme, že TCL Plex, tedy ten loňský model, stojí o 1000 Kč méně a má přitom lepší procesor a větší interní paměť. Ano, zřejmě již nedostane Android 11 jako letošní model 10L, ale i tak se vyplatí loňský model aktuálně více. Kromě stájové konkurence se nabízí například Xiaomi Mi 9 Lite s mnohem výkonnějším procesorem, lepším fotoaparátem a lépe optimalizovaným prostředím se shodnou cenou. Naopak 1000 Kč lze ušetřit koupí Realme 5 Pro, který má více výkonu i paměti. V jeho případě však už musíte oželet NFC.